Pavel Nejedlý nestačil ve čtvrtfinále na trnavském ITF turnaji na 8. nasazeného Japonce Kena Onishiho. Padl mu ve dvou setech 3-6 a 3-6. Pavle, tak jaké bude hodnocení toho dnešního utkání? Dneska to byl těžký super, skoro všechno vrátil. Navíc bylo dneska docela teplo a mě to dneska ten zápas prostě nevyšel. Ten úvod toho zápasu byl hodně divoký, hned vlastně první tři hry jste se breakli. Tak takový začátek jste si asi moc nepředstavoval. No to vůbec, vzal jsem si servis tím, že jsem počítal, abych na něj udělal tlak, že budu vést 1-0 a pak budu tlačit na servis, který má slabý. Nicméně jsem se za celý zápas se servisem nepotkal, až na poslední gemu mě to tam párkrát padlo, ale dneska to byla bída ten servis. A myslím si, že to bylo jedno z hlavních věcí, proč jsem dneska prohrál. Vlastně v první sadě už za stavu 2-5 jste musel odvracet setball. Tam přišly z vaší strany nějaké dva debíky za sebou. Tak dneska to už o tom servisu bylo? No, tak dneska musím říct, že jo. Ani ne, takže asi mě nepadal ten první servis, to by zase takový problém nebyl. On do toho moc nechodil, ale dneska jsem dělal strašně moc deblů a to prostě nejde. Už i v té první sadě jste tam dostával trochu křeče. Tak stává se vám to třeba často, nebo nevíte, čím to bylo? No, dřív se mi to nestálo vůbec, ale teďka, jakož jsou po nějakém zranění a fyzicky na tom ještě nejsou úplně 100%, tak bohužel to většinou mě to dožene, no. Takže dostávám křeče a tak, ale prostě bohužel tak to je a nedá se s tím teďka moc dělat, takže, ale já jsem v pohodě a snad časem se mě fyzička vrátí a bude to jak dřív. Úvod do druhé sady nebyl taky úplně ideální, měl jste vlastně hned 0-3. Ale potom jste na druhou stranu šel podávat na vyrovnání 3-3. Tak co říct k této pasáži hry? No to myslím, že bylo i v tom prvním setu, vždycky jsem breakl a podal jsem na srovnání, nebo abych vedl, tak vždycky jsem ten game strašně špatně zahrál. A mu to vždycky bylo, čistou krev dožil a pak už prostě si to většinou nenechal utéct. Breakballu v zápase jste měli skoro stejně, jenom on měl o polovinu lepší úspěšnost. Tak bylo to o tom proměňování těch šancí? No určitě, myslím, já jsem to tak nějak v tom nějak zápase jsem to vyvolal v tom druhém setu, že když má breakball, tak já mu to v podstatě vždycky odevzdám. A na ty jo, prostě se musí bojovat, ale prostě bohužel dneska tak bylo a moc se s tím nedalo co dělat. No. Na vaše poměry jste udělali nesmírně hodně dvojchyb, celkem 7 zápase, což u vás není zvykem. Tak čím si myslíte, že to bylo? Možná to bylo tím, jak jsem byl slabší na těch nohách, že jsem se tam pořádně neodražil. Ale už od toho prvního gemu ten servis jsem nějak necítil, nevím, jestli jsem špatně házel, ale prostě nějak jsem tam vlál toho a dneska mi ten servis vůbec neseděl. Proti takovým soupeřům se asi hodně těžce hraje, protože dneska si skoro žádný balón, všechno vám vrátí, tak je to asi hodně i fyzicky náročné. No, to právě dneska o tom bylo, já jsem přesně věděl, že to tak bude. Chtěl jsem se vystřelat tlačit na síť, abych ty výměny zkracoval, ale prostě neměl jsem tu energii tam být na té síti rychle, aby mě neporazoval, nebo to zahrát ten úder. Správně si to oběhnout, třeba přes forehand, nebo prostě dát tak dobrý úder, abych mohl přes to naběhnout. A třeba když jsem naběhl, tak to bylo skoro na střed a prohodil mě, nebo prostě to byl špatný náběh, jsem to zkazil. Dneska bylo asi poměrně škoda, že nebylo chladněji, třeba i trochu nepoprchávalo, protože ty míče by byly pomalejší, zase by to asi bylo úplně o něčem jiném. No, tak zase na druhou stranu si myslím, že byla výhoda, že to dneska víc letělo asi pro mě. Jsem to mohl vyzrychlovat a zase tady výhoda, no, že to bylo z té fyzické stránky dost těžší než v předchozích dnech. Pavle, kdybyste měl tady ten turnaj v Trnavě nějak zhodnotit, došel jste tady do čtvrtfinále, byl jste si ten druhý nasazený, tak převládají pocity pozitivní nebo spíš negativní? No, já si myslím, že až na ten dnešek, ty dvě kola si myslím, že letos jsem ještě neuhrál dvě kola, takže to je pozitivní. Nicméně soupeři nebyli nějak extrémně těžcí a dneska, když byl těžší soupeř, tady to akorát víckrát přehodil přes síť než moji předchozí soupeři, tak bohužel si myslím, že hlavně z té fyzické stránky jsem to prostě neudržel. A jaké jsou teď vaše další tenisové plány? No, tak teď pojedu do Piešťan a potom navážu na Bratislavu, pak ještě uvidím. Pavle, vlastně už se blíží období, kdy vám začínají padat body, ještě k tomu se teď vlastně vracíte pro zranění, tak to je asi pro hráče už takové to nepříjemné období. No, přemýšlím nad tím, včera jsem nad tím přemýšlel, ale prostě tak to je a bohužel situace je taková, jaká je a
si myslím, že určitě něco trefím zase. Pavle, děkuji moc za rozhovor a jak v Piešťanech, tak v Bratislavě hodně štěstí. Díky.